jsme byli všichni smíření s tím, že učíme online a musím říct, že za ty 2 měsíce jsme se to naučili. A když přišla myšlenka toho, že nám děti přijdou do školy, tak jsme se strašně báli toho, že učitelům přibude strašně moc práce. A tak jsme se snažili najít nějakou cestu nejmenšího odporu, tak aby těm paní učitelkám opravdu už nepřibyla žádná práce. No a napadlo nás teda, že bychom mohli využít ty mikrofonky, které paní učitelky teď až do té doby využívaly třeba pro natáčení krátkých výukových videíček nebo na spojení s dětmi, které jsou doma. No a vlastně úplně poprvé si paní učitelky vyzkoušely něco jako hybridní výuka, když jsme je sezvali na poradu a chtěli jsme jim ukázat, jak to bude vypadat, takže vlastně některé ty paní učitelky jsme záměrně nechali doma, aby se k nám připojili zvenku. Myslím si, že výhodou pořád zůstává to, že ty děti jsou pospolu. Vnímají se, vidí se. To je určitě velká výhoda a můžu být s nima i já v kontaktu a můžeme nadále rozvíjet nějaké kompetence, které nám samozřejmě s tou vzdálenou výukou přece jenom chybí. Když už člověk učil z domova po Skypeu, tak už to byl jenom přechod. Byl to takový krůček, schod nahoru. Už to nebylo nějak složitý. No a musím říct, že v tu chvíli asi nastal velký zlom, protože i paní učitelky, které si myslely, že to nepůjde, tak odcházely s tím, že si řekly, že by to mohlo jít. To dítě se svojí paní učitelkou tady stráví 4 vyučovací hodiny během dopoledne. Zhruba polovina času probíhá hybridně. Protože nám současně s tím stále běží Google učebna, tak paní učitelky už jsou zvyklé, že pracovní listy ukládají tam. Takže řekněme hodinu a půl mají hybridní výuku, děti jsou připojené do třídy. Ta výuka je tak efektivní, že za 30 až 45 minut, což je tak maximum, co ty děti doma vydrží u obrazovky, my probereme takovéto stěžejní učivo, všichni všechno umí, nejsme určitě pozadu a naprosto skvěle to funguje. 13 dětí ve třídě, 11 doma, všichni se vidí a strašně se na to těší. Paní učitelky naskakovaly postupně, musím říct, že jsem tam udělala i jeden takový lehce donucovací tah, když jsem asi po 3 nedělích zveřejnila tabulku, že mi tam každý má napsat, jak vyučuje. Tak si myslím, že řada těch paní učitelek, když viděla, že většina jede v googlovské učebně, tak se přidala. Paní učitelka řídí hodinu ve třídě a já řídím matematiku plus děti, které jsou doma, tak, aby se všechny děti zapojily do těch našich hodin. To období vnímám jako velice náročné, ale myslím také pro nás velice pozitivní, protože paní učitelky a celý sbor byl velice flexibilní, velice nás to posunulo, co se týká samostatnosti učitelů, protože se chovali velmi zodpovědně, kreativně, vlastně si řídili svoji práci hodně sami a byli za ní sami zodpovědní a myslím, že se to velice podařilo. To je jedna stránka a druhá stránka věc je samozřejmě z pohledu techniky jsme se posunuli dál a využili jsme možnosti hybridní výuky, která mě nadchla. Potřebuji určitě kameru, potřebuji vizualizér ke své práci, potřebuji mít interaktivní tabule, bez které to skutečně nejde. Střídavě je vyvoláváme, aby oni mluvili, aby říkali, jak počítají, jaké, když tam má někdo chyby, tak je vzájemně opravujeme. A myslím si, že se nám to docela daří, tenhle systém. Jsme to dotáhli úplně k dokonalosti, že už jsme všichni spokojení a jde to. Děti jsou účastny toho procesu, který je ve škole, navíc se vidí s těmi svými kamarády, když prostřednictvím nějaké techniky, ale určitě je to příjemnější. No ale navíc tu paní učitelku opravdu nečeká to, že by musela přijít domů a začít prostě vysílat pro ty děti, které zůstaly doma. Náš pedagogický sbor hodně pracuje s technikou, jsme na to tady zvyklí, je to náš standard, takže to byla náš velký benefit, naše velká výhoda, že jsme mohli prostě velmi rychle nastoupit vlastně do toho nového proudu. Ti, kteří úplně třeba s tou technikou nebyli tak srostlí, tak se teďka s tím více jako zblížili a zpřátelili a myslím si, že opravdu to mělo velký jako posun i po stránky využívání IT techniky ve škole. Samozřejmě budeme všechny tyto zkušenosti dále využívat a myslím si, že techniku použijeme dále a využijeme ji například, když děti nebudou moci do školy z nějakých důvodů nebo budou nemocné, takže se takhle toho spojí se svými učiteli. V závěru bych ráda řekla, že jsem opravdu hrdá na náš pedagogický sbor, protože se všichni osvědčili velmi dobře, byli velmi dobře spolupracovali a takový jako stateční a příjemní, takže já mám velkou radost a myslím, že v tom jsme se hodně posunuli.